Dej to na hlas, vole, tak já taky potřebuji slyšet. Oh, jo, jo. Děkuji za 30 korun, Lukasi. Zase si myslel, že tam ty uzavírací závorky budou číst. Uzavírací hranatá závorka, otevírací hranatá závorka, uzavírací hranatá závorka. Závorka, uzavírací hranatá závorka, otevírací hranatá závorka, uzavírací hranatá závorka, otevírací hranatá. Dětičky, vítám vás u mého prvního Minecraft Let's Play, vůbec nechápu tady tuhle hru, nikdy jsem se k ní neodvážil, protože to je totální sračka, já jsem prostě ten nejvíc alfa samec na celém světě, ale jo, tohle jsem se dostal, protože doprd! Jinak tohle není normální Minecraft, jak můžete vidět, tohle je speciální mapa a tahle mapa se jmenuje, ztroskotal jsem z Dametu Kosita na neznámé planetě, jo, a Dametu Kosita tady není. Oh my god! Ale já jsem tady mezi tím opravil ovládání lodi, jo, a ale... Oh my god! Vypadá to, že v ovládání problém není, takže se musím kouknout... No. Do prděle! Do... Kurva! Sorry, děcka, a musím se kouknout teda do skladu, jestli tady se neschovává Dametu Kosita. OK, Dametu Kosita tu není, ale jsou tady nějaké... Jsou tady nějaké věci. Našel jsem tady sice něco jiného, než Dametu Kositu. Možná tohle je hovno, Dametu Kosit je takový trošku jako na zelenalý, stejně jako on. Ale to je všechno. Jo, ještě se vám zapomněl říct takový twist, milé děti, když umřu, ať už to bude na zombíka, nebo na hlad, nebo tak něco, tak se stane to, že budu muset pít. Si zatočím kolečkem, tady tímhle kolečkem, a vypiju cokoliv, co je z toho, jo? A je tam ještě kombíčko a to znamená, že prostě když to padne, tak si budu muset zatočit dvakrát a smíchat to, co tam je. A tak jsem si udělal tady takhle sticky a můžu si udělat lopatu a musím tady vykopat příkop, protože večer přijde Dametu Kosita, který se naklonoval tady někde v nějaké tajné základně, kterou vám ukážu, když se kouknete na konec videa, nebo když jako budete koukat, než tam přeskočíte, to se vám neukáže potom, to bude zakódovaný. Takže klidně se koukejte, protože se tady ještě někde objeví kód na 2400 V-Bucks. OK, můj příkop je z poloviny hotovej, mám ještě spoustu času. Kámo, hoši, ale tohle není prdel. Já už ten příkop měl mít dávno hotovej. Já jsem seriózně pozadu, lidi. Já umřu. A když umřu, tak budu pít. A když budu pít, tak tenhle stream nebude family friendly. Ty já nevím, co mám dělat, já prostě nemám meč. OK, je jedna šance, jak to udělat. Vyběhnout z toho baráku. To bylo close. O můj bože. Dá, na zdraví. Suka, bňa. Jdi na chuj. Dobrý, a teďka už nechcípnu. Tak, je čas se bránit, je čas povstát proti tady tomuhle utlačování za LGBT komunitu a hlavně za transsexuály. Já je mám teďka v lodi. Začnu od znova, tohle je bullshit. Posral jsem to. Nebylo by další náhodou postavit zedničko a příkop? Na Trumpa musíš. A z čeho asi tak postavím tu zeď, příteli? Nemusíš náhodou z něčeho, tyhle, ty, to je fakt jak na Trumpa, no? Ten si taky tu zeď vymyslel prostě z ničeho. Mexikáni mi dají matroš na tu zeď, viď? Tady stavím tu zeď. Donald by byl na mě pyšnej. Vlastně já jsem jakoby Donald, no. Akorát nejsem Trump, ale kačer. Proto nemám hradbu z mexických peněz, ale z písku. Máš vzadu díru, no to je správně, abych měl vzadu díru, ne? Jsi se ještě neučil o lidské anatomii? Tady není díra nikde, tohle... Jo, aha, tady mám díru. OK, kde jsou ty železné bloky? Tohle jsou železné bloky. To musím spravit tady, že jo? No jste mě solidně posrali. Teď si to už nikdy nespravím. Nebo počkej, ty já to musím namířit kurzorem fakt jako precizně.
Do prdele! Rozbij si loď, jsou to železní bloky. Budeš mít železní nástroje. To prcám. Přibarvení vajíček, ošoustal mě zajíček, já mu říkám, ty si prase, ale zítra přijď sem zase. Ty si prase a přijď sem zase, to zní jak kdyby to řekla nějaká borka v hentai. Teda ne, že bych věděl, co se děje v hentai. Nebo já vlastně nevím ani, co je hentai. Držte hubu. Vidím dobře ocelovou lopatu, ty vole, vás je taková, vás je jak děti na YouTuberingu. Fajn, a teďka, co budu mlátit ten dust, tak si přečteme nějaké ty otázky za diamanty. Dneska jsem na záchodě hodil takového krakena, že mi šel spláchnout až na potřetí. To je skvělá informace, Milku CZT, děkuji ti moc, že si utratil své diamanty za to, aby si nám tady tohle sdělil. Jinak tady si uděláme hradbu, tak... Aby se nám tady lépe chodilo. Ono to vyroste a ti zombíci budou dostávat po prdeli. Au! Říkám zombíci! Tak, tady si uděláme chodíka. Abychom ti mohli projít, dobrý. Když nejsem kreten, tak od toho nedostanu. Ruty, vole, mě, já hořím. Musím se jít schladit. To je fakt takový vedro. To si děláš prdel! Já jsem spadl z metru jenom! Proč hraju za takovou lemru za sranou, ty vole, spadne z jednoho metru a zlomí si haxnu, kreten. I'm dying. Help me. Tak ještě, že jsme rasově korektní kanál, tady černý rum, takže na zdraví. Všichni, co pijete se mnou. Hoříš. O kurva, hořím. I'm dying. Fuck my life. To je ten pavouk. Piči! Proč furt hořím, kurva, co mám dělat, aby ten buzerant byl chladnej prostě? Aspoň jednou. Herďo, rozišli jsme se s přijatelkou. Byl to můj první vzťah. Trval to půl roka. A jsem z toho v prdeli. Já jsem si raz rozbil domácí úlohu ve škole. What the fuck? Jo, robil. Robil jsi domácí úkol ve škole, cože? Kámo, děláš si prdel? A to jako tady říkáš veřejně, jo? Tak to já nevím, jestli jako bych měl koule na to říkat veřejně, to je jako docela dost drsný. To jako bych se trochu bál, jako když by na to někdo přišel. Jako kdybys, ty vole, znásilnil tříletou holčičku a pak podpálil její tělo a hodil ho ze skály, tak neřeknu, jo, ale dělat domácí úkol, který máš dělat doma, ve škole. Ty vole. Sypnu asi brzo na vedro. Teda pokud nevypiju Heat Resistance Potion. Příteli, co děláš tady na minworku? Halo, hoši. Není vám to blbý trochu. Máte být venku. U plotu. Sně z toho srdce, nech máš o půl HP na... Ale ono to... Kámo! Ono to healuje jenom, ty vole, ono to... Ono... Ježišmarja, ještě... Okay, dobrý. Do hajzlu! OK, jdu spát. Oni se mi tam fakt spavnují, ty vole, za zády. OK. Já se takhle respavnu.
Tak dám save and quit a pro dnešek končím.